Vítám tedy hráče na mistrovství České republiky juniorek a hráče na polofinále juniorů v šachu ACO Cup 2009. Dovolte mi, abych tady přivítal také naše vzácné hosty. Prvním z nich je pan Martin Husáček, personální ředitel společnosti ACO Industries, tedy hlavního partnera dnešní akce. Dovolte mi, abych přivítal také pana Libora Joukla, náměstka hejtmana kraje Vysočina. Ředitelem celého ACO Cupu je pan Václav Pavlík, který stojí vedle mě. Hlavním rozhodčím turnaje je pan Jiří Tiefenberger, mezinárodní rozhodčí. Pořadatele tady zastupuje pan Pavel Mazánek, předseda tělovýchovné jednoty Jiskra Havlíčkův Brod. Vítám tady také pana Evžena Gonciora, hlavního trenéra turnaje. A pana Davida